Původně tu byl být jedna káka a dva káka. Díky jejich spojení máme teď na prodej tohle 3KKčko. Kouzlo. Díky spojení tak vznikla podlahová plocha 82 metrů čtverečních a k tomu dva balkóny o ploše 13 metrů čtverečních. Máte tu dva balkóny a na jednom z nich z vás bude Mr. Grillu. Než se podíváme dovnitř bytu, dovolte mi prvně představit základ, na kterém budete stavět. A co rozhodně oceníte, je tahle 45-metrová garáž, kde pohodlně dostanete obě svoje auta. Navíc se s věcmi ze své garáže do bytu dostanete suchou nohou. Co vás uchvátí, je prosvětlenost bytu ze dvou stran a umístění. To je jako třešnička na dortu. Úplně na vrcholu. A tak vás tu čeká klid. Úplný klid. Žádné těžké kroky nad vaší hlavou, jen vy, hvězdy a výhled. Za vstupními dveřmi na vás čeká prostorná chodba a samostatná šatna. Dále toaleta s umyvadlem a pisoárem. Ať vám návštěvy necourají do rodinné koupelny, která zůstane ukryta jejich zraku. A lokalita je taky v top. Jen 1 kilometr do centra, na nákupy do Kauflandu to dáte v pantoflích. O děti se bát nemusíte, ty menší zabavíte i hned za domem, ty větší a největší unavíte ve sportcentru Morava, po psáriu. Tento byt není jen místo k životu, je to pozvánka k životnímu stylu, kde jediné, co je dvojité, jsou vaše radosti. A balkony, toalety, parkovací místa, no víte, co myslím.